Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na Thanose. Tady před sebou teď máme Thanose, jak můžete vidět ve verzi z filmu Avengers Infinity War a je to kousek od společnosti Diamond Select z jejich řady PVC Gallery. Než se podíváme dovnitř, tak si něco řekneme o tom obalu jako takovém. Já mám totiž ve své kolekci aktuálně tři Thanose, takže určitě se na to ještě podíváme podrobněji, na to si ale ještě musíte chvilku počkat. Ale tady bych určitě chtěl dát důraz na tu photoshopovanou fotku Thanose vlastně z filmu jako takového, protože byť je tam vidět, že tam proběhly nějaké úpravy, že to není vyloženě ten Thanos, tak jak jste ho viděli ve filmu, tak nějaká podobnost s Joshem Brolinem tam určitě je. A to vlastně platí i pro tu sošku jako takovou, ale k tomu se ještě dostaneme. Tady po stranách můžete vidět, že to vypadá prakticky stejně. Tady zezadu potom máme nějaké povídání a máme tady napsané, že Rocco Tartamila je ten člověk, který má na starosti právě a sculpt tohodle toho konkrétního kousku. Zhora potom vidíte, že ten obal se opět nemění. Ze spodu potom nějaké klasické loga, nic moc zajímavého. Takže bez dalšího zdržování se podíváme, co je vlastně uvnitř. Tak a tady už máme Thanose jako takového, ale ještě než se na něj podíváme podrobněji, tak já ho dám ještě na chviličku stranou a ukážu vám zase tady klasický letáček od Diamond Select, který láká na další kousky z jejich dílny. Takže tady můžete vidět samozřejmě Captain Marvel, Spider-Gwen, Hulka, klasickou verzi Ironmana, Gwenpool třeba tady je. Je tady Doctor Strange ve své komiksové verzi, nebo třeba i Old Man Logan ze stejnojmenného komiksu, který tady vypadá poměrně akurátně. Samozřejmě Hugh Jackman to není, protože ten má trošku jinou verzi. No a tady potom můžete vidět Strážce galaxie, vlastně kompletní prakticky, i když teda je u toho cedulka Infinity War, ale jak jste možná mohli vidět v mém videu se Star-Lordem, kterého tady máte před sebou, tak i ta krabice jako taková je označená logem Strážců galaxie 2, takže tady pravděpodobně bude spíš chyba v tisku. No a tady potom máme Defenders vlastně z těch seriálů od Netflixu a tady je třeba Black Panther, konkrétně z občanské války. Black Panthera od Diamond Select mám taky, ale mám tedy jinou verzi. Tahle ta si myslím, že je možná dokonce i lepší než ta, kterou mám já, abych pravdu řekl. Ale bohužel tuhle tu jsem zatím ještě nikdy neviděl jakoby v českých obchodech někde k dispozici, takže tu už si asi nepořídím, protože jak jste možná už zaregistrovali z mých ostatních videí, tak se sérií Diamond Select v podstatě končím, takže tím nebudu už ztrácet čas. A pojďme se zpátky podívat tedy na Thanose jako takového. Já ho dám ještě trošku víc tady blíž, abyste ho lépe viděli. A musím říct, že na to, že je to Diamond Select, tak je to hodně hezký kousek. Má to samozřejmě svoje plusy a mínusy, tak jako většina kousků od Diamond Select, tak samozřejmě to splňuje to, co byste od toho čekali. To znamená, je to soška, není to figurka, to znamená, není to nijak pohyblivé, nemá to žádné příslušenství, není tam žádný vyměnitelný jako head sculpt nebo ruka nebo cokoliv v tomhletom směru. Je to čistě jenom soška, jednolitý, celý kus, vlastně z 3D tiskárny prakticky udělaný jako sériová výroba. Nemá to vyloženě nějakou jako přehnanou sběratelskou hodnotu, protože to není nijak omezené, co se týče dostupnosti nebo počtu kusů, tak jako vlastně
asi všechny Diamond Select cožky. Na druhou stranu tím, že je to vlastně z filmu Infinity War, který už je pár let venku, tak na druhou stranu není úplně od věci říct si, že sehnat dneska tenhle ten kousek bude úplně jednoduché, takže je to spíš jako o tom, jak konkrétně vypadá ta vaše kolekce, jestli právě někdo takový se vám tam bude hodit nebo ne. Samozřejmě pokud sbíráte Marvel, tak jako myslím si, že mít Thanose je prakticky jako nutnost a jak si ukážeme, tak tenhle ten Thanos je i ve svém slova smyslu možná nejlepší verzí za ty peníze, jakou si můžete sehnat. Ale pojďme se podívat na něho trošku zblízka. Tady můžete vidět vlastně ten headsculpt jako takový, když to zaostřím. A já si myslím, že tady ten obličej Joshe Brolina je poměrně výrazný a že bezpečně poznáte, že je to on. Ten paint job by mohl být možná trošku lepší. Na můj vkus je ten Thanos až trochu příliš modrý a mohl by tam být trošku lepší odstín, ale co se týče toho samotného skalptu, jak je zpracovaná ta celá hlava, ta brada samozřejmě ikonická, tak to je jako na poměry Diamond Select velmi, velmi dobrá práce. Myslím si, že je to jeden z nejlepších headsculptů, který vůbec kdy udělali, nebo aspoň se kterým jsem měl tu čest. No a když jsme u té česti neboli hrudi, tak tady samozřejmě můžete vidět jeho outfit, který měl právě v Infinity War. Potom v Endgame už měl tu zlatou zbroj vlastně, to si ukážeme za chvilku, ale tady byl ještě takový jako relativně jednoduše oblečený v takovém jako vesmírném tílku bez rukávů. No a co si myslím, že tady ještě stojí za vypíchnutí, tak jsou ty svaly, jak jsou tady zpracované, protože to je opravdu velmi působivé. Ta rukavice, co by vlastně dominanta téhleté sošky, tak je udělaná taky moc pěkně. Samozřejmě mohlo by to být daleko, daleko lepší, ale mohlo by to třeba i svítit, že jo? Ale i jako s přihlédnutím k té ceně, tak je to určitě fajn, je dobře, že ty barvy tam jsou správně prostě a obecně, že to jako splňuje tu funkci, i ten Thanos jako takový prostě má tu pózu, že jde do toho boje, prostě vypadá hrůzostrašně, jo, má tady dole zase třeba zaťatou pěst, jo, takže se vyloženě připravuje na nějakou akci. Takže v tomhle směru je to určitě skvěle zpracované. Když se podíváme trošku níž, tak tady i ta bota jako taková si myslím, že vůbec nevypadá špatně. On tam nemá žádné tkaničky nebo něco, jsou to spíš jenom takové nějaké zipy nebo přesky, které tam má přes ten nárt, ale je to jako určitě působivé. Potom, když půjdeme ještě tady níž a podíváme se na tu základnu, tak s tou mám jako trošku problém, protože na jednu stranu mně se líbí tady tyhle ty dřevěné kusy, nebo snad to je dřevo, možná by to měla být spíš ocel, těžko říct. Ale je to jako určitě pěkný detail a je vidět, že si s tím jako trošku vyhráli. Těžko říct, jako co přesně to má vlastně znázorňovat, ale myslím si, že obecně je to jako povedená věc. A na druhou stranu ta žula nebo ten kámen vlastně, který tady vidíte, ten žluto šedohnědý, řekněme, tak ten už tak hezky zpracovaný není, protože zvlášť tady v tom předu, jo, to vypadá tak trochu, jak kdyby to někdo zapomněl dodělat, tady tahle ta část, jo, to si myslím, že se moc nepovedlo, tady taky jakoby chybí prostě nějaký větší detail, jo, takže ta základna má prostě svoje plusy a mínusy, jinak tady teda, když už jsme vzadu, tak ať vidíte i, jak vypadá zezadu,
tak má tady takovou tu svoji jako sukinku přes zadek, ale pořád vlastně si myslím, že i zezadu jako usoudíte, že vypadá hrůzostrašně. Takže to je Thanos z Infinity War, ale já si myslím, že pro lepší srovnání, jak moc dobrý nebo špatný kousek před sebou teďka vidíte, tak poslouží ještě jeden kousek z dílny Diamond Select, který mám teďka aktuálně doma. A to je tenhle ten Thanos. Jo, a jak můžete vidět, je daleko menší, protože se samozřejmě i zohýbá. Tak já to dám ještě kousek dál, aby to šlo víc vidět. Jo, takhle tak celkově vlastně vypadá. A jak můžete vidět vlastně tady na tom kousku, já se tím nechci nějak přehnaně zdržovat, ale vidíte, že tady má ty rukavice dvě, ten obličej má spíš jako narůžovělý, obličej Joshe Brolina tam vlastně moc vidět není a má tady samozřejmě tuhle tu obrovskou jako nevzhlednou zlatou část a celkově tohle to není Thanos z MCU, tohle to je Thanos z komiksů. V celém svém jako outfitu nemá to ani jako symbolizovat vlastně toho filmového Thanose, jo? Je to opravdu jakoby Thanos komiksová verze, takže vyčítat tomu, že nevypadá jako Josh Brolin, možná není úplně fair, protože tam ani ta ambice není. Nicméně jako posuďte sami, zda je to Thanos, kterého byste chtěli mít ve své sbírce, záleží samozřejmě, co sbíráte. Jo, ale tady ještě, abyste viděli, tak jako ano, má tady taky prostě kameny nekonečna na ruce a naopak se mi třeba tady ta základna líbí velmi, protože ty lebky jako jsou, myslím si, akurátní Thanosově charakteru a je to určitě jako lepší volba, než s čím přišel tady Thanos napravo vzadu. Takže to je jenom jako pro porovnání, co je vlastně k dispozici. Záleží samozřejmě na chuti každého z vás, jako kdo je vám bližší. Já osobně jsem dlouhodobě typ sběratele, který spíš chce mít ve sbírce filmové kousky vyloženě. A čím víc je to blíže tomu filmu, ať už v rámci toho headsculptu, nebo i outfitu a celkovému vzezření té sochy nebo té akční figurky, tak tím lépe. A proto tady tenhle ten Thanos je vlastně můj, řekněme, nejméně oblíbený a v tuhletu chvíli vlastně prodávám oba. Myslel jsem si, že právě nejdříve se mi podaří zbavit tohoto komiksového Thanose, ale vypadá to, že se objevil jako zájemce, který bude mít zájem právě o tu filmovou verzi. Takže ten půjde tedy z domu nejdříve. No ale abychom to srovnání měli kompletní, tak bych vám měl ukázat i důvod, proč vlastně se obou Thanosů zbavuju, protože jednak si myslím, že mít doma jednoho Thanose úplně stačí, tak zároveň tady máme ještě kousek, který už jenom podle té výšky poměrně jednoznačně překonává oba dva zmíněné. Tak snad mi nespadne. Nechce se mi teďka úplně mu tady nosit stojan, ale jak můžete vidět, je dvakrát tak větší a je to Thanos od Hot Toys. Ten je samozřejmě o dost větší i v porovnání s klasickýma Hot Toys figurkama, ale tady možná i díky té majestátní póze, do které jsem ho dal, prostě můžete vidět, že tohle to je opravdu jako masivní kousek. Je samozřejmě pohyblivý, má spoustu příslušenství, má dva vyměnitelné headsculpty, má masivní stojánek, má i nějaké sundávací části, vlastně tady ty nárameníky, které teď nejsou tolik vidět, tak se dají bez problému sundat. A celkově si s ním můžete jako vyhrát daleko lépe. Je samozřejmě i mnohonásobně dražší, jo? Pokud bychom se bavili tady o těch dvou Thanosech od Diamond Select, tak tam zase se pohybujeme kolem nějakých 1500 zhruba.
tohoto konkrétního Thanose já jsem kupoval z druhé ruky a stálo mě to 10 000 korun. A jinak pokud byste ho chtěli úplně nového, tak si připravte zhruba nějakých 12 000. Jo, takže ta cena je samozřejmě úplně někde jinde, ale to zpracování a jako celkově to, jak je masivní a dominuje jako naprosto všemu, kam ho postavíte, tak to je samozřejmě jako úplně jiná liga a tady dva malí Thanoskové od Diamond Select se tomu vůbec jako nemůžou ani vzdáleně blížit. Jo, takže to je ten důvod, proč vlastně tyhle ty jinak poměrně povedené kousky prodávám. A jelikož je to asi i naposledy, co možná vidím takhle, tak ty všechny tři Thanosy jako u sebe, tak vám dopřeju ještě tady tenhle ten jako oddálený záběr, kde je můžete všechny vidět. Takže to si myslím, že jako je poměrně jednoduché rozhodování. Pokud má člověk tu možnost, tak samozřejmě sáhnout po tom největším, nejlepším se pochopitelně nabízí. Mohli bychom se samozřejmě bavit i o Battle Damaged verzi Thanose od Hot Toys, která vlastně před pár dny přišla na trh a která je v leccčems i ještě trošku lepší než ta, na kterou se teďka díváte. Ale já si ji z největší pravděpodobností pořizovat nebudu. Já jsem naprosto spokojený tady s tímhletím kusem masivního plastu a kovu a čert ví, co ještě vevnitř všechno je za materiály. Je tam spousta gumy samozřejmě taky. Takže to je k Thanosům. Pokud jakoby ten budget na to teďka nemáte, že byste si pořídili toho od Hot Toys, tak samozřejmě tady tenhle ten z Infinity War je skvělým zlatým středem, řekl bych. A naprosto v pohodě vám jako udělá i tak dost parády doma. Takže máte-li možnost, tak určitě jako do něj jděte, protože vlastně až na část té základny mu prakticky není co vytknout a ten poměr cena výkon je jako mnohem lepší v poměru jako nebo v prospěch toho výkonu, který vlastně dostanete tady, takže určitě neváhejte, pokud by se vám někdy mohl dostat do ruky. No a to je všechno vlastně k dnešnímu Thanosovskému videu. Tak já doufám, že se vám to líbilo, že jste si udělali trošku lepší obrázek o tom, co je vlastně na trhu k dispozici a kterou cestou se vydat. No a pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě budu rád, když mi dáte like, když kliknete na odběr a nebo mi třeba napíšete i do komentářů, která verze Thanose se vám líbí nejvíc a kterou vy osobně byste si rádi přidali do své sbírky. Takže to je všechno. Já vám děkuju za váš čas a budu se na vás těšit u dalšího videa.